Já vítám dnešního videa a dnešní video bude tutoriál na sideflip. Hele, budu si odrážet z tohohle místa, ještě to vede takhle. No a tak to nebudu prokecávat a jdu vám to ukázat. Tady odložím křídlovku, aby je nepřekážela. A ukážu vám to ještě jednou, jestli jste neviděli. Jo, jsem tady. No, na to musíte se odrazit, buď. Protože to za prvé nemáte výšku, jdete dolů. A za druhé budou vás tady bolet paty. Takhle to odrazit, takhle. Jo, a ne abyste šli jako někteří, takhle do země. To nejde, protože takhle do země to nejde. Akorát se takhle přibavíte a dopadnete blbě. Musíte jít. Takhle dáte ruce, pokrčíte kolena, švihnete do oblouku a jak už jste z toho oblouku zavolíte se a takhle se rozvíjete. Někteří se zabalují takhle, někteří takhle, já se zabalují pod kolenami, protože mě to je lepší. Zabalujte se, jak chcete, já se zabaluju takhle pod kolenami. Jo, a jsem tady, odrážím se takhle, takhle jde noha, ne takhle, takhle ne, to máte akorát takhle křivu, neříjdete takhle, takhle do všichni, odrážíte se obou, zabalujete, ukážu vám to. Takhle, a jo, ještě mám říct. Bolíte si nohu, já mám odrazu, bo na to bude a já jdu takhle, někteří se otočí takhle. Vy můžete vybrat z nějakou stranu, vám to jde líp, a na to dělejte. Nohu máte takhle, takhle jakoby šikmo a švíháte. Takhle velký obok a jak už zvedáte tu jakoby druhou nohu, kterou nemáte odrazovou a zabalujete se pod kolenama. A kdyby něco, ještě opakuju, nešviháte do země, to je ta nejhorší věc, co můžete udělat. Do vzduchu, jestli se někdy leknete a spadnete, ale jde o to, abyste se nelekli ty výšky, až mi prostě nahoru. Takhle vám to ukážu. Takhle. Samozřejmě dopadáváme na špičky. Vůbec nevadí, když dopadnete jakoby tak, když dopadnete takhle, neustojíte to a třeba se válíte. Vůbec nevadí. Učíte se. A ukážu vám to ještě jednou. Jo, a všimněte si, jak se takhle odrazuju a jak hned jdu dolů. Jakoby odrazuju a hned tou rukou jdu dolů a zabavuju. Takhle. Nedopadáte takhle, ale prostě dopadáváte na špičky. No a dopadáváte takhle, neletíte jako upreča takhle, ale prostě na špičky takhle, nevadí, když takhle a spadnete.
to vůbec nevadí. Já vám to ukážu ještě znova. Takhle. Prostě oblouk, jde ta neodrazová noha nahoru, zabalíte se, dopadáváte. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, hoďte like, odběr a čus za další video.